Hezké dopoledne, jsme moc rádi, že jste opět s námi. Vítejte u dalšího webináře, který bude tentokrát v režii společnosti Saint-Gobain divize Isover. Dnes se budeme věnovat systémovým řešením pro zateplení podkroví a to s mým hostem. Ve studiu vítám pana inženýra Lukáše Kostku, produktového manažera. Dobrý den. Dobrý den. Své dotazy můžete posílat v průběhu webináře do online chatu, anebo pokud nás sledujete ze záznamu, tak směřujte své otázky na e-mailovou adresu podpora@saint-gobain.com. V souvislosti s letním počasím nás jistě všechny napadá, jak zlepšit tepelný komfort v podkroví. Jaké jsou možnosti zlepšení těchto podmínek? Máme hned několik způsobů, jak tyto podmínky zlepšit. Podkroví lze zateplit několika způsoby. Můžeme podkroví zateplit vlastně ve střeše, ze spodní strany, ze strany interiéru. Můžeme zateplit ze strany exteriéru, střechu a v případě, že bychom chtěli to podkroví vlastně nebo respektive nechtěli jej využívat, tak můžeme zateplit pouze podlahu půdy. Mm-hmm. My na každý tento způsob máme nějaké systémové řešení. Pro zateplení šikminy ze spodní strany máme systém, kterému říkáme Isover Double Tram. Na zateplení šikminy střechy z horní strany máme Isover X-Tram a na zateplení podlahy půdy máme systém Isover Step Cross. Všechna tato řešení mají, předpokládám, něco společného. Je to tak. Máme společné věci, které jsou tepelná izolace. Mm-hmm. Tepelná izolace je vždy tvořena systémem polystyrenových křížů nebo trámců. Dále zde je výplňová vata, která je čedičová. Ta čedičová vata bývá nejčastěji z materiálu Isover Uni. No a tato tepelná izolace má velmi dobrý poměr cena-výkon, má nízkou hmotnost, což oceníte především díky tomu, že, jak jsme řekli, bavíme se o rekonstrukci podkroví, takže ten materiál je potřeba nějakým způsobem nahoru dostat. Mm-hmm. A čím je lehčí, tak tím se s ním lépe manipuluje. No a ta montáž je rychlá, což si ostatně ukážeme v následující části a má velmi dobré tepelně izolační parametry. Shodou okolností polystyren a materiál Isover Uni má stejné tepelně izolační vlastnosti. Lambda, součinitel prostupu tepla, je zde 0,035 a nevznikají zde tak nějaké tepelné mosty. Mm-hmm. Druhou společnou komponentou, která zde v těchto systémech je, tak je parobrzda Isover Vario. Mm-hmm. Já se dnes nebudu zabývat detailně tímto typem parobrzdy, pouze pro diváky jsem chtěl připomenout, že se jedná o inteligentní parobrzdu, která je schopná měnit své difuzní parametry. No a funguje způsobem, kdy ve chvíli, kdy v té konstrukci není nějaký problém, tak zabraňuje přístupu té vodní páry směrem do té střechy, do té konstrukce, tak aby ta vlhkost se tam nedostala. V případě, že tam je nějaká dírka, nějaký defekt a ta vlhkost se tam dostane, tak naopak ta parozábran, parabrzda to pozná, difuzně se otevře a napomáhá následně vysychání celého systému, takže z toho ohledu je bezpečnější. Jaký je dnešní standard zateplení podkroví? Kolik izolace potřebujeme? To, kolik izolace potřebujeme, je stanoveno v normě ČSN 730540. No a tato norma nám říká hnedka několik věcí. Říká nám, jaké jsou parametry požadované, říká nám, jaké parametry jsou doporučené. A pokud se bavíme o zateplení podkroví, tak musíme rozeznat ještě dva typy. Říkáme zateplení šikminy a zateplení podlahy půdy. Takže v případě zateplení podlahy půdy, stropu pod nevytápěnou půdou, se bavíme o doporučené hodnotě, která je 0,2 W na metr čtvereční Kelvin. No a abychom tuto hodnotu splnili, tak potřebujeme minimálně 20 cm tepelné izolace Isover Uni, který, jak jsem hovořil, má lambdu 0,035. Pokud budeme hovořit o zateplení šikminy střechy, tak zde je doporučená hodnota 0,16 W na metr čtvereční Kelvin. No a zase recipročně, zde když dopočítáme tloušťku tepelné izolace, tak budeme hovořit o 24
centimetrech tepelné izolace Isover Uni. Začneme, troufám si říct, tím nejjednodušším, a tím je zateplení podlahy půdy. Ano, je to ten nejjednodušší způsob. Tento systém se jmenuje Isover Step Cross. Lze provádět své pomocí, takže není zapotřebí k tomuto systému řemeslníka. Je to systém, který vlastně nám tu půdu nejenom zateplí, ale vytvoří nám i finální pochozí vrstvu, takže můžete tu půdu následně využívat, ať už to je třeba sušení prádla nebo ke skladování nějakých věcí. No a únosnost potom takto vytvořené vrstvy je nějakých 200 kg na metr čtvereční v případě použití OSB desky v tloušce 22 mm. Pokud náhodou by bylo potřeba vyšší únosnost, tak lze navýšit jednoduchým způsobem tloušťku té OSB desky, po případě prken, a jsme schopni dosáhnout únosnost klidně například 300 kg na metr čtvereční. Tloušťka je variabilní v tomto systému, může být, nebo standardně tento systém děláme od 16 cm do 400 mm. A teplný odpor nám potom bude vycházet u takto provedeného zateplení 4,2 při tloušce 16 cm nebo 10,5 při tloušce zateplení 40 cm. Isover Step Cross, zde vám ještě ukážu komponenty, ze kterých se skládá. Je to opravdu několik málo komponent, jak jsme již hovořili. Jedná se o teplnou izolaci, parobrzdu. Při té montáži budeme potřebovat nízkoexpanzní polyuretanovou pěnu na spojení polystyrených trámků a křížů s podkladním roznášecím prknem. Jedná se o speciální polyuretanovou pěnu, která je uspůsobená pro spoj polystyrenu a dřeva. Budeme potřebovat OSB desky nebo prkna a pak budeme potřebovat vruty, kterými budeme vrutovat OSB desky do těch podkladních prken. Dokázala bych takové zateplení provést sama? Já si myslím, že jo, určitě jste šikovná, tak by se to povedlo. To zateplení je opravdu jednoduché. Na začátku musíte pouze zvážit, zda budete v tomto systému na té půdě dělat i opatření parobrzdy nebo nikoli. A to je odvislé od toho, zda už tu parobrzdu nebo parozábranu třeba náhodou nemáte namontovanou v tom stropě, třeba o patro níže. Takže pokud tam je, funguje a je dobrá, tak není potřeba tu parobrzdu instalovat. V případě, že ta parobrzda tam není, nebo hrozí, že je nějakým způsobem stará nebo poničená, tak je potřeba tuto vrstvu v rámci tohoto opatření udělat znova. Při provádění této vrstvy je potřeba dbát na nějaké základní opatření, aby ten povrch byl zbaven hrubých nečistot, aby nedošlo k poškození takto provedené vrstvy, protože samozřejmě ten systém parobrzdy je tak silný, jak vzduchotěsný, jak vlastně vzduchotěsná ta vrstva je provedená, a zda tam nebude nějaká perforace. Na připravený podklad už potom následuje pokládka polystyrenových EPS trámku a křížů. Ty jsou spojeny polyuretanovou pěnou. Klademe tyto polystyrenové dílce v systému kříž, trámek, trámek, kříž. No a ve chvíli, kdy budeme takto postupovat, tak nám vznikne takový obdélníček, jak už vidíte, mezi těmi polystyrenovými dílci, který má 2,40 m na metr, nebo na 59 cm. A tento prostor je velký tak, abychom do něj vložili teplnou izolaci bez nějakých ztrát, bez nějakého ztrátového prořezu. Takže veškerou teplnou izolaci, kterou tam vložíme, tak použijeme, není potřeba něco odřezat, popřípadě vyhazovat. Trámky se kladou vždy okolo vnějších oborových konstrukcí a samozřejmě se kladou i okolo prostupujících prvků, jako je například komínové těleso. Na připravené polystyrenové dílce vložíme do polyuretanové pěny prkno šíře 100 mm nejčastěji, protože i ten polystyrenový trámek má 100 mm.
Výška toho prkna je nejčastěji 25 mm. Pokud by náhodou to prkno bylo širší, samozřejmě nic se neděje, může klidně přečnívat nad úroveň toho polystyrenového dílce. Tyto dílce nebo tyto komponenty, polystyrenové prkno a polystyrenový dílec, jde připravit v předstihu. Nemusíte je dělat postupně, to znamená, že by člověk udělal polystyrenové podkládky na to prkno, čekal, až to zaschne a pak šel dělat další dílec. Samozřejmě můžete si je předpřipravit v předstihu, udělat si klidně 10-15 těchto trámků podle toho, kolik jich budete potřebovat. A následně po zaschnutí té polyuretanové pěny můžete snadno s celým tím trámcem pohybovat. Ve chvíli, kdy polystyrenové dílce s tím prknem jsou usazeny v patřičné pozici na té půdě, tak začnete tvořit vyplňovou izolaci. Hovořili jsme, že nejčastější je materiál Isover Uni. Máme samozřejmě jiné možnosti, jiné materiály, jak provést tu vyplňovou izolaci. Může to být Isover Orsic, Isover Facil, Isover Topsil. A vždy se to bude odvíjet od toho, jaký celkový tepelný odpor od toho systému budete očekávat a nebo jakou celkovou tloušťku budete u toho systému očekávat. Mm-hmm. Teplnou izolaci výplňovou klademe ve dvou vrstvách s překrytím příčné spáry. No a jak už vidíte, tak ta výplňová izolace je kladená pouze na výšku toho polystyrenového trámku, není kladená až po horní hranu toho roznášecího prkna. A je to tak uděláno na schvál z důvodu toho, aby mezi teplnou izolací a tím záklopem, který tam bude, vznikla ještě odvětrávací mezera, která v tomto případě bude na tloušťku toho dřevěného podkladního prkna. Mm-hmm. Tento systém potom už je jednoduché, když ten podklad je připraven, tak je jednoduché na něj položit finální vrstvu, která může být dřevěných prken nebo OSB desek. V případě OSB desek tak kotvíme tyto OSB desky do podkladních trámků a vždy do jedné OSB desky dáme minimálně 3 vruty na ten trámek, to znamená kraj, prostředek, kraj. Takže mezi výhody tohoto systému patří to, že lze provádět své pomoci. Tento systém je velmi lehký, zároveň únosný. Oceníte to ve chvíli, kdy ten materiál se budete snažit vynést na tu půdu. A máme variabilní tloušťku, můžeme si stanovit, jakou tloušťku zateplení na té půdě budeme potřebovat. Pokládka je velmi rychlá, běžný rodinný dům je tímto způsobem zateplen za 1 až 2 dny, takže během víkendu to opatření jste schopni udělat. No a tím, jak jsme si na začátku ukazovali, že ty jednotlivé systémy se skládají z velmi podobných nebo mnohdy stejných dílců, tak můžeme v případě potřeby někdy tento systém i demontovat a v případě potřeby třeba použít tu teplnou izolaci na zateplení něčeho jiného. Řekněme, že se rozhodnu pro zateplení celého podkroví z vnitřní strany. Tak jaký systém nabízíte v tomto případě? V tomto případě nabízíme systém Double Tram. Jedná se o zateplení šikminy střechy ze strany interiéru. Můžeme využít případně tu demontovanou teplnou izolaci z toho systému Step Cross. A tento systém se opět skládá z polystyrenových trámků, které jsou nosné, a z výplňové vaty, která je teplně izolační. Ty polystyrené trámky vyrábíme do tloušťky 40 cm. No a celková tloušťka zateplení takto provedeného systému může být až 62 cm, protože část teplné izolace dáme mezi stávající krokve, to bývá nejčastěji 16 popřípadě 18 cm, pak zde máme ty polystyrené trámky s tím nosným prknem, takže 42 cm. A ještě můžeme vložit následně další izolaci vatu 40 mm, 4 cm do sádrokartonového roštu, který je zavěšen na tom systému Double Tram. Pokud bychom opravdu spočítali celých 62 cm této izolace, tak se dostáváme na teplný odpor 16,3 m2 Kelvin na watt.
A to je opravdu velmi, velmi dostatečné jako na standardní i pro zateplení pasivního domu. Mm-hmm. Komponenty, které zde používáme, jsou stejné. Teplná izolace, parobrzda, opět poliuretanová pěna, roznáčecí prkna a nově. Zde oproti systému StepCross vidíte, jsou použity vruty. Tyto vruty mají označení HTP a provádíme jimi kotvení těch nosných trámků na stávající krokve krovu. I v tomto případě bych si dokázala pomoci sama? A v tomto případě, pokud máte manžela, po případě přítele, který vám s ním pomůže, tak si poradíte. Systém je jednoduchý a dokážete jej sama provést až do úrovně parozábrany, ale budete potřebovat tu pomoc, jo? Protože budete potřebovat s tím materiálem manipulovat, neskládáte jej na zemi, ale je potřeba ten prvek zvednout a nějakým způsobem přichytit k tomu krovu. Takže pokud seženete vhodnou osobu na pomoc, tak ve dvou lidech se bez problémů dá ta montáž zvládnout své pomoci. Je zapotřebí si opět předpřipravit ty polystyrenové trámky, které vyskládáte do řady. Ty z těch trámků dáte tolik do té řady podle toho, jak je dlouhá krokev, na kterou budete vlastně ten trámek montovat, tak to si to připravíte. Pro spoj zase použijete polyuretanové lepidlo na spoj polystyren a dřevo. A doba schnutí takto připravených trámků bude opět nějakých zhruba 30 minut a bude samozřejmě záležet na počasí. Pokud budete tento systém montovat v počasí, jako je dnes, takže velmi, velmi teplém, tak ty trámky vám zaschnou, ta polyuretanová pěna zaschne během 10-15 minut. Pokud by náhodou někdo tento systém prováděl v zimě, tak se může stát, že třeba zaschne až po jedné hodině. Na takto připravené dílce si můžete rovnou dát kotvy a ty kotvy se na tyto dílce dávají v roztečích, které jsou dány statickým výpočtem. Statický výpočet standardně za Izover připravujeme jako servis pro zákazníka, takže se načetne rozteč těch vrutů a následně ty vruty se tam předvrtají do toho dílce a s nás se pak s celým dílcem manipuluje. Poté tento dílec přiložíme ke krokvi a provedeme finální dokotvení. Jak už jsem říkal, vruty mají označení DBT. A pokud by nastala situace, že ten polystyrenový dílec, ten trámec, to zateplení, nadstavení té krokve, té šikminy, bude dorážet až k podlaze té půdy, tak je potřeba mezi tímto dílcem a podlahou vynechat ještě jako distanční mezeru v tloušce minimálně 20 mm. Po provedení nastavení těch krokví ze strany interiéru provedeme vlastní zateplení výplňovou vatou. Nejčastěji to zateplení vytváříme pomocí materiálu Izover Uni. Můžeme to zateplení kombinovat s nějakou skelnou izolací. Pokud kombinujeme měkkou skelnou izolaci s čedičovou vatou, tak klademe vždycky tento systém ve dvou vrstvách. První vrstva mezi krokve je skelná izolace a ta druhá vrstva pohledová ze strany interiéru. V tomto případě bude čedičová vata, protože je taková pevnější a zabraňuje vypadnutí té izolace potom směrem ven. Při nižších sklonech střechy se může stát, že ta vata bude mít tendence vypadávat, tak musíme udělat ještě vypletení mezi těmi krokvemi, výplet provázkem nebo drátkem a zajistit tu izolaci, aby držela v té šikmině. Na závěr uděláme parozábranu Izover Vario. Rád bych upozornil, že máme dva typy parozábrany. Jedná se o parozábranu KM Duplex UV nebo parozábranu ExtraSafe. Přichytíme tuto parozábranu k těm trámkům, nosným trámkům, které jsou jako podklad. V tomto případě můžeme tu parozábranu nasponkovat k těmto trámkům. Pokud ty sponky budou skovány v místě překrytí jednotlivých vrstev té parobrzdy, tak nemusíme samozřejmě sponky žádným způsobem přelepovat. Pokud by náhodou došlo k nasponkování v ploše,
tak je potřeba každou sponku ošetřit ještě kostičkou, prostě pásky a přelepit jednotlivé spoje. Pro napojení parobrzdy na oborové konstrukce, věnec nebo štítová stěna je zapotřebí použít tmel Double Fit Plus. No a na takto připravený podklad už lze snadno pokračovat montáží sádrokartonového podhledu. Za mě tento systém až po úroveň té parozábrany, parobrzdy, je proveditelný své pomocí a ta montáž je rychlá a snadná. Myslím si, že tento systém je nadstandardní z hlediska možností zateplení té šikminy půdy. Řekl bych, že je i velmi bezpečný, jo? Protože uvědomte si, že v tomto systému je parobrzda umístěna na těch trámcích a následně je provedená montáž sádru kartonu, to znamená, je zde na roštu ten sádru karton uskočený minimálně o 5 cm oproti té parobrzdě. Vzniká tam, tak říkajíc, instalační mezera. A tu instalační mezeru můžeme využít například pro rozvody elektroinstalace nebo pro instalaci bodových světel. No a nehrozí tak poškození té vlastní parobrzdy. Máme tu ještě tedy třetí způsob zateplení podkrovního prostoru. Podle jakých zásad postupovat při montáži nadkrokevního zateplení? Montáž nadkrokevního zateplení již není tak snadná. Snažili jsme se, aby pro řemeslníky byla co možná nejsnažší, ale nedoporučujeme provedení své pomoci. Je zde přece jenom práce ve výškách a je už to složitější, takže doporučujeme, aby tuto montáž prováděla vždy odborně způsobilá firma. To znamená, že já budu jenom pozorovatel? Ano, z lešení nebo ze spodu. Dobře. A toto zateplení se skládá opět z polystyrenových dílců do maximální dloužky 40 cm vyplňové vaty. A máme tento systém spočítaný, staticky certifikovaný na sklon střechy od 10 do 80 stupňů. Pokud bychom využili celou tu tloušťku, kterou tam nabízíme, těch 44 cm, tak dosáhneme teplný odpor 11,5 metrů čtvereční na Kelvin na watt. A opět je to dostatečné množství pro řešení zateplení třeba nízkoenergetických nebo pasivních domů. Co do komponent, nám zde přibyly vruty pro spojení montážních latí a kontralatí, které vidíte pravo nahoře. Máme zde nově latě, je jasné, že to je střecha, takže potřebujeme se vypořádat s odvětrávanou mezerou s tou montážní latí, takže máme zde latě. A nově zde máme také vruty, které mají označení Twin UD, ty vidíte na obrázku pravo dole. Tyto vruty, takovou jako zvláštnost, kterou bych k ním řekl, mají speciálně upravenou špičku, to znamená při kotvení není potřeba ty latě předvrtávat a můžete provádět kotvení přímo do toho podkladu bez předvrtání. Jak můžeme tedy vidět, jedná se o odborně způsobilou montáž. Jaká pravidla je ale nutné dodržet? Musíme si nejdříve vytvořit podklad vhodný pro tu montáž. A je zapotřebí na té střeše vytvořit rovnou plochu, takže bednění. Na takto připravené celoplošné bednění provedeme parozábranu Isover Vario. Vyřešíme samozřejmě všechny ty spoje, jak jsme řekli, tato vrstva musí být těsná, vyřešíme napojení, zase máme na to pásky, tmely, doplňkový sortiment. No a na parobrzdu, parozábranou Vario, už potom klademe vlastní teplnou izolaci. Tu izolaci klademe od okapu k hřebeni a začínáme vždycky pokládkou polystyrenových trámků. Následuje vata ve dvou vrstvách a zase polystyrenových trámek. Ta pokládka může probíhat způsobem, jak je naznačeno na obrázku, kdy ten řemeslník stojí na těch polystyrenových trámcích, které jsou v tomto případě nosné, pokud je lehký a šikovný, anebo druhý, podle mě lepší způsob je, že ta montáž probíhá z vrchu, z toho bednění, takže ten řemeslník si vždycky připraví souvrství, které končí polystyrenovým trámkem, o něj se opře a skládá vlastně tu teplnou izolaci z vrchu. Po vyskládání té teplné izolace uděláme kotvení, nebo řemeslníci provedou kotvení té montážní latě.
To kotvení probíhá dle statického výpočtu, který vám dodáme v rámci servisu. A to kotvení probíhá střídáním kolmých a šikmých vrutů. K tomu, abyste dokázali přesně stanovit tu šikminu, ten úhel na kotvení toho vrutu, tak je zapotřebí mít šablonku. Jenom bych chtěl říct, že v součástí každého balení těch vrutů, které dodáváme na střechy, tak je ta šablonka, takový montážní vlastně ten trojúhelníček, ten muster, abyste s nás stanovili tu pozici, ten úhel toho vrutu. Po stabilizaci montážních latí provádí ještě další vrstva výplňové izolace, která je nejčastěji z materiálu Izover Uni v tloušťce 40 mm. Následně se dělá instalace difuzní folie a zbytku té střechy až po krytinu, ale nyní budu hovořit o difuzní folii. Tady bych chtěl říci, že vlastně ten typ toho podstřeší, stanovení toho typu podstřeší je vlastně stanoveno dle normy 731901 a ta odkazuje zároveň na pravidla pro navrhování a provádění střech, které vydává cech klempířů a pokrývačů, a tímto ty pravidla se stávají závazná. A právě v těch pravidlech je stanoveno 6 tříd těsnosti toho podstřeší, takže tam se dočteme, jaký typ difuzní folie je vhodný pro konkrétní typ střechy. Mm-hmm. A zároveň je zde stanovená i tloušťka odvětrávané mezery pod krytinou, jaká by tam měla být. Takže ta kontralať, kterou, jak vidíte na obrázku, tam ten řemeslník kotví vlastně pomocí hřebíku, tak ta kontralať může mít různou tloušťku. Mm-hmm. Takže víme, že to musíme s řemeslníci, to musí s někým konzultovat za prvé, nebo se podívat do té normy, popřípadě pravidla pro navrhování provádění střech. No a ta difuzní folie se nejdříve přichytí, přisponkuje, zase pokud sponky jsou v ploše, je potřeba ty sponky přelepit, udělají se veškeré opatření, podtěsnění kontralatí a následně provádíme montáž té kontralatě. Rád bych ještě zmínil jednu věc. Tento systém, viděli jste, používáme lehké polystyrenové dílce a výplňovou vatu. Tento systém je náchylný na zatečení a proto u těch střech je potřeba vždycky zvážit, jak dlouho bude trvat jeden pracovní cyklus. A je potřeba postupovat v pracovních cyklech. A ten pracovní cyklus znamená, že řemeslníci provedou pokládku celého systému až po úroveň difuzní folie, od okapu až k hřebení v rámci jednoho pracovního dne. Mm-hmm. Jo, nelze skončit někde v půli jenom teplnou izolaci a vlastně bylo by tam potom riziko zatečení a znehodnocení toho materiálu. Mm-hmm. Takže Izover Xtram provádíme odborně způsobilou firmou. Jedná se o difuzně otevřený systém, zase cenově výhodná varianta při porovnání s konkurenčními materiály, jako jsou například PIR izolace, má velmi dobré tepelné izolační vlastnosti. Ještě bych zde zmínil i akustické parametry, jo, to je taky důležité, protože čedičová vata má velmi dobrý akustický útlum a například ve spojení třeba s plechovou krytinou zde dochází k mnohem menšímu přenosu hluku ze strany exteriéru do interiérové části. Mm-hmm. A jedná se o nehodlavý materiál. Mm-hmm. Naši diváci se možná budou divit tomu, že používáme polystyrenové dílce a říkáme nehodlavý materiál. To je možná trochu taková jako neúplně korektně stanovená informace. Chtěl bych ještě zmínit, že my na ty střechy dodáváme ty dílce, ty trámky i v provedení čedičové vaty, tak potom se jedná opravdu, můžeme hovořit o nehořelém materiálu. Pokud použijeme polystyrenové dílce, tak samozřejmě jedná se o materiál, který je hořlavý. Zhrnutí. Nabízíme různé systémy zateplení toho podkroví. Tyto systémy mají shodné komponenty a občas ty komponenty lze mezi jednotlivými systémy kombinovat. Ty systémy se nazývají Izover Double Tram pro zateplení ze strany interiéru.
Isover Xtram pro zateplení ze strany exteriéru, kdy například to podkroví už je obýváno, jsou tam sádrokartony a nelze to zateplení udělat zevnitř, protože se tam bydlí, tak se dělá zvenku, takže to je systém Xtram. No a v případě, že ten půdní prostor je jenom prostě neobývaný a chcete tam skladovat materiál, tak je systém Isover Stepcross. S výběrem toho vhodného způsobu zateplení vám v každém případě jako Isover rádi pomůžeme. A lze vlastně jakým způsobem postupovat. Doporučujeme vždycky, pokud si nejste jistí, tak se podívat na naše webové stránky, tam nalezete spoustu informací. V případě dotazů, tak na webových stránkách v sekci kontakty máme stanoveny obchodně technické zástupce. Na schvál řeknu technické zástupce, to znamená, ti vám pomůžou nejenom s cenou, ale i s technickými dotazy. No a pokud by náhodou ty dotazy byly obšírnější, to téma složitější, museli tomu věnovat více času, tak oni vás přesměrují na Centrum technické a obchodní podpory Saint-Gobain a tam se vám budeme věnovat patřičně a detailněji. Kontakt na tuto podporu je podpora@saint-gobain.com. My se tímto dostáváme do finále dnešního webináře. Řešili jsme systémová řešení pro zateplení podkroví a pokud jste nestihli napsat svou otázku do online chatu, tak máte ještě druhou možnost a to, abyste napsali na e-mailovou adresu podpora@saint-gobain.com. Tam směřujte své dotazy, odpovědi se jistě dočkáte. Mým dnešním hostem byl pan inženýr Lukáš Kostka, produktový manažer. Díky moc za návštěvu. Děkuji za pozvání a mějte se hezky. Od nás je to tedy vše a budeme se těšit opět někdy příště. Naschledanou. Naschledanou.